následovat Oda Lucka Krejčí, Evička Lačnáková, Jirka Mačov, Ivona Goráb a Martina Jírová. Jo? To jsme tady předtím honili přes háčko. A neudělal to ani jednou, že jsem říkal, taky se jmenu. Já jsem, pravda, to háčko nebo... Takže skočně se na zemi znamená diskvalifikaci. Normálně tím vedením ze zadu a na ty strany. Čet! Tak, holky se v cíli. Tak, Lenka už je cíli a na start přichází.